Tak jsme se vypravili do zoologické zahrady zase po letech. Ivana vyzkoušela mi foťáčky a já mám kamerku. Tak. Tady jsme hned na začátku a to je panda červená. Všem, jak je vidět, je někde schovaná. Jo, je tamhle nahoře. Už ji vidím. Musím si ji přiblížit. Jo. Tady je potvůrka. Dokonale ukryta. Něco tam požírá. Tam. No, to je.